Doktorka Milada Horáková by 25. prosince oslavila už 113. narozeniny. Výročí slavné političky prezekuované komunistickým režimem si těsně před Vánoci připomněly mimo jiné i v památníku Terezín. Krátký pětní akt památníku spořádal ve spolupráci s Konfederací politických vězňů v bývalém Krankenrevíru v Malé Pevnosti. Milada Horáková zemřela tragicky. 27. června roku 1950 byla během komunistických inscenovaných politických procesů popravena za údajnou velezradu a spiknutí. Smutná událost proběhla na dvoře Pankrátské věznice a Milada Horáková ji absolvovala s hrdostí a odvahou sobě vlastní. Stala se jedinou ženou popravenou v Československu během politických procesů a také symbolem odporu proti komunistické straně. V památníku Terezínci každý rok připomínají nejen její narozeniny, ale také umrtí.